prvního dílu pořadu Okolo verku cestička. Vítám Jana Čutka, našeho pana viceprezidenta. Dobrý den. Dobrý den. Pane Čutku, já začnu na začátek vlastně úplně tou nejtěžší možnou otázkou. Kdy jste vy zažil úplně elektrizující moment v hokeji? No, úplně elektrizující moment v hokeji je vždycky spojený s tím, když nám začne pršet zlatý déšť spod střechy a zpívají Queeni We Are The Champions. To je to, co člověka vždycky, kvůli čemu se to dělá. Co pro vás znamená ukázat srdce? No, tak teď tady budu tak spíše pragmaticky, protože jako srdce u mě je spojeno s naší bývalou nemocnicí a teďka nemocnicí Agel, kde tady v Třinci na Podlesí, kde máme skupinu špičkových doktorů, kteří léčí srdce a jsou vyhlášeni po celé republice, takže z pragmatického hlediska i s ohledem na věk člověk se už dívá na některé záležitosti takto, řekněme, po té zdravotní stránce. Konec konců, ale když to vemu zpátky do té sportovní oblasti, tak já si vzpomínám rád takový billboard, který byl kdysi na cestě mezi Třincem a Ostravou, křičet, tak jsme mistři, umí každý, ale když se nedaří, tak pak je třeba ukázat to srdce. Což jde říct, že vzhledem k tomu, že hráči po mnoha letech jdou do předkola, je teď asi vhodné. Je to určitě vhodné a já musím říct, že jsem byl velmi milé potěšen posledním, jak to říci, chorem, které vlastně vytasil náš kotel po minulém zápase, kde prostě byla naznačena tlustá čára a jedeme znova. A já pevně věřím, že to takto bude. Playoff je doslova do písmene o hlavě. V hlavě to musí být nastaveno na vítěznou notu a nastaveno na to, že bez toho, aniž bychom obětovali sami sebe a nastupovali ke každému střídání, ke každému vhazování, ke každé střele ze 100% zodpovědnosti, tak bez toho to nejde. Pojďme si popovídat o Máme sílu dračí. Je to mnoho let, co se to začalo v Třinci používat. Je to úspěšné motto klubové. Proč drak, proč síla? Tak bez síly v podstatě ta hra, taková hra, jak je hokej, v podstatě nejde dělat, nejde hrát. Proč drak? Drak je takovým symbolem Třince, kdy v minulosti, řekněme v 80. letech, kdy ještě na konvertorové ocelárně nebylo jímání konvertorového plynu, tak při každém odpichu ten dračí oheň sálal. A to bylo dvakrát za hodinu, prostě se rozhořel na 15 minut plamen nad konvertorovou ocelárnou. A to mi vždycky symbolizovalo v podstatě ten oheň, jako je drak. Poprvé vlastně jakoby takovou, kromě pohádek, ale skutečnou siluetu draka jsem viděl v Krakově pod Vavelem a ten taky každou hodinu prostě chrlil oheň, který byl vlastně z zemního plynu, ale my to tady máme z naší vlastní produkce. Vlastně my jsme odhalili, že dračí srdce je poháněno energiemi partnerů. Jedním z největších partnerů ocelářů jsou samozřejmě Třinecké železárny. Nikdo jiný asi Třinecké železárny nezná tak dobře jako vy. Teď jste hovořil o tom, že oheň, že vám to evokovalo vždycky to, jak chrlí železárny oheň z komínů, tak vám to evokovalo toho draka. Co to spojení ocelářů s Třineckými železárnami? Jak pevné podle vás je a hovoří se v hokejových kruzích obyčejně, že tady je to jiné díky tomu, že za námi stojí ty ocelárny, ty železárny jako takové. Tak jak to vnímáte vy? Tak dá se říci, že už Nero v dávnověku říkal, že lidi potřebují chleba a kromě chleba taky hry. A ono to platí univerzálně až do dob
dnešních a bude to platit i do budoucna. A v podstatě ty železárny dávají obživu celému našemu regionu. No a aby to nezůstalo jenom u té obživy, tak se vlastně snažíme a díky našim akcionářům je ta šance, že můžeme tady podporovat špičkový hokej. Čili ta diskuze o tom v minulosti probíhala xkrát, jestli má Třinec radši podporovat fotbal nebo hokej. Já sám si pamatuju doby, kdy hokej byl až na druhé linii a fotbal, ve fotbalu Třinec hrál několikrát taky první ligu, ale přeci jenom té hutní nátuře a je ten bojový sport, kterým hokej do určité míry je určitě bližší. Takže to tehdy se rozhodlo, že železárny vlastně budou podporovat ve velkém hokej. Proč se nakonec rozhodli s HC Třinecké, nebo železárny Třinec, přejít na oceláře? Železárny to symbolizuje spíš tu fabriku, prostě tu, nechci říct studenou, ale tu masu. A když budeme mluvit o ocelářích, tak mluvíme o lidech, kteří pracují v té fabrice, kteří jsou buď to přímo zaměstnání, nebo pracují v nějakých dodavatelských firmách, službách a tak dále. A to už je taková spíš personifikace vlastně toho vztahu. Tím se zase dostáváme zpátky k tomu vztahu regionu, obecně k ocelářům, vašeho vztahu k ocelářům. Když se nad tím teďka zamyslíte, hovořil jste o tom, že se železárny rozhodly radši jít do toho tvrdšího sportu, kterým hokej je, přestože určitě k tomu vedle nějaké finanční důvody, jako že by třeba fotbal mohl být výhodnější, to jsem sešla jednou hovořit o tom pana Modera, ale jaký vy osobně máte vztah k ocelářům? Co to pro vás vlastně znamená? Tak když beru hokej jako takový, já jsem teda začínal chodit na hokej v první polovině 70. let, ještě na staré Werk aréně, když ta arena ještě nikdo neměl ani potuchy, že by se měla jmenovat. Byl to zimní stadion tělovýchovné jednoty třineckých železáren, v té době ještě nebyl zastřešený, bylo nad ledovou plochou, byly nataženy lana, na nichž visely světla, tak jak po provoze, které vlastně osvětlovaly tu ledovou plochu. V té době se hrávala střídavě vlastně ze začátku krajský přebor, druhá národní hokejová liga, no a pak postupně prostě klub šel do první národní hokejové ligy, tak až řekněme v polovině 90. let z té první národní hokejové ligy se hokejisté probojovali do extraligy. A pro vás ten vztah je tedy dlouhodobý? Dá se říct, že když přijdete domů, tak řešíte oceláře, řešíte tomu, co se děje, co jste zažil na tom zápase? No tak bavíme se o tom v rodině, často o tom přemýšlím i sám, co jsme udělali, co šlo udělat lépe, co naopak v podstatě, i kdybychom dělali cokoliv, tak jsme nebyli schopni zvrátit. Určitě je to kus života. Je to kus života i z toho pohledu. Já jsem vlastně v době, kdy jsem končil svoje studium, vysokou školu, tak jsem jeden z předmětů, který jsem měl a který jsem si zvolil jako pro diplomovou práci, byla akustika, no a téma mé diplomové práce bylo ozvučení zimního stadionu tělovýchovné jednoty třineckých železáren, toho starého, prostě té staré plechárny. O tom jsme hovořili přesně loni v podcastu, to jste ještě tehdy netušil, že nakonec to budete jednou řešit v nové hale, i když jste to tam tehdy už vlastně navrhoval. Asi se hovoří docela dost, že je nějaká krize od loňského února. Dopadlo to nějakým způsobem na železárny? Tak dopadlo to tak, jak na úplně všechny. Je tady v podstatě to je kontinuální složitá záležitost. Počínaje
rokem, řekněme začátkem roku 2020, kdy nám covid zkomplikoval celou situaci, covid a v té době prostě fantasmagorie některých vládních činitelů, kteří prostě měli docela zvláštní představy o tom, jak to celé řešit. Po covidu, když už jsme si říkali, že to bude všechno za náma, tak se nám, řekněme, objevila nepříjemná záležitost s ruským vpádem na Ukrajinu, která vygradovala do toho, že máme problémy všichni s energií, s cenama energií, ale to není záležitost pouze ruského vpádu na Ukrajinu, ale zejména úplně nesmyslné, ničím nepodložené evropské prozelené politiky. My sami si uvědomujeme, že je třeba ekologizovat naše provozy, ekologizovat výrobu, ale to, co se na nás valí směrem z Bruselu, to nemá ani hlavu, ani patu. Jedeme mimo jiné v elektrickém autě, ta zelená. Dá se říct, že za posledních 20-30 let železárny vlastně hodně šlápe do ekologie a jsou rozhodně, ten provoz je mnohem méně náročnější než v těch před těmi asi 30 lety. No tak my jsme, když srovnám třeba emise tuhých znečišťujících látek, jako v podstatě prachu, když to řeknu po našemu, tak srovnání mezi léty 90 a 2020, tak jsme na 1% toho, co dneska emitujeme do atmosféry. Nastává čas, kdy se prohodíme. Okay. A budeme se ještě chvíli věnovat té energii jako takové. Vlastně my jezdíme v pořadu okoloverku Cestička v elektrickém autě značky Škoda, model Enyaq. Už jste v tom někdy seděl předtím? Ve Škodovce ne. Jel jsem už, myslím, že to byl Renault tehda, elektrickým autem. Samozřejmě jel jsem v hybridu Toyota Prius. Pamatujete se na vaše první auto? Mým prvním autem byla Škodovka 120 L-ko. Škoda 120 L. No. Pamatuju si dokonce, byla to taková olivově zelená a shodou okolností, jo. Pamatuju si registrační značku FMD 2376. Musíte si vzpomenout, kde jste opravdu skutečně jako nejdále sedl do auta a řekl jste si, tak a já jedu. Chci vidět dneska oceláře. Nejvzdálenější destinace byly Vary a Litvínov. A teď nevím přesně, ono to je skoro stejné, že? Vzpomenete se na tu finálovou sérii s Litvínovem? Tak vzpomínám si na ní, protože jsme tehda v podstatě, já bych řekl, z dnešního pohledu, kdyby platili dnešní pravidla, tak bychom byli vyhráli, ale na to se nikdo už neptá. Měli jsme šance, měli jsme příležitosti, abychom to vyhráli. Jirka Polanský nezametl po objezdu branky puk do brány, že pak tam byla ta sporná bramka, kterou neuznali Eriku Hrňovi. Pamatuju si, že třeba v té době jsem hodně obdivoval Ručínského, který byl potlučený, polámaný a přesto prostě byl schopen v tom týmu svou roli sehrát. No a v neposlední řadě si pamatuju Pavla Francouze, který byl velkým strůjcem toho, že vlastně vyhráli. Pro mě auto nebylo a není žádnou modlou. Já to
potřebuju to v současné době, to stále potřebuju ke svým činnostem, k výkonu práce, a tak, ale nic víc. Jinými slovy, víc než rychlost nebo výkon, nebo třeba i ten pohon právě, řešíte to, jak praktické to auto je pro váš pracovní život, mimo jiné? Praktické a v neposlední řadě jak bezpečné, protože hold měl jsem dvakrát na mále, poprvé v roce 1993, po druhé před dvouma rokama, kdy prostě situace na cestě se vyhrotila tak, že jsem se v podstatě probudil na stole ve špitále. Takže řešíte poměrně dost bezpečnost asi. Ta zkušenost je ano. Nepřenosná. To teda jo. Blížíme se k Berg Aréně, takže je na místě poděkovat. Děkuji moc za jízdu. Byla plynulá. Bezpečná. Děkuji za to. Jak jste si to užil vy? Jo, tak jako... Jede to. Já říkám, tak jak ráno... V podstatě cesta stejná, jak ráno do práce. Kdysi byly ty rychlosti, jako jak byly na tom klasickém. Jednička, dvojka, trojka, čtverka a R-ko jako reverse. Jo, jako reverse. No a to jako jeden borec říká, tak co to máš za rychlosti? Jednička, dvojka, trojka, čtverka a raketa.